A na 24. vám v pravidelných časech přinášíme rozhovory s lídry kandidátek pro volby do Evropského parlamentu. V Česku se budou konat 24. a 25. května. Tuhle chvíli je hostem ve studiu Josef Valihrach, lídr kandidátky do Evropského parlamentu za Soukromníky a nezávislé s podporou ODA. Přeju vám pěkný den. Dobrý den vám i divákům. I vy prosím na úvod představte to hlavní, co budou Soukromníci, nebo respektive co budou vaši případní europoslanci prosazovat v Evropském parlamentu, pokud uspějete. Zastřešujícím tématem je vlastně živnostníci a sedláci do Evropy. Protože, jak už bylo několikrát bohužel dokázáno, tak na velké strany si spolehnout nemůžeme. Rádi na nás pamatují před volbami, ale pak zjistíme, že priority mají maličko někde jinde a musíme se o reprezentaci našeho stavu postarat sami. A to je také ten důvod, proč vlastně naše kandidátka vznikla maličko unikátně. Jde o spolupráci 10 stran a profesních združení, kdy se snažíme právě propojit lidi z různých sektorů. Nejde jenom samozřejmě o sedláky a živnostníky. Máme tam lidi z akademické sféry, starosty či zástupce místní samosprávy. A pro nás je důležité právě to, aby jsme dokázali co nejlépe informovat tady tuhletu skupinu, reprezentovat svobodně smýšlející lidi. A když musím mluvit třeba i za sebe, tak obrovské téma je neobsazení výboru Agri, zemědělského výboru a výboru pro rozvoj venkova. Protože naproti tomu, jak dostáváme informace pořád z výstupů mediálních vlády či přímo europoslanců, tak 10 let tam nikoho nemáme, což v rámci toho, jak obrovské téma to je v Evropské unii, je téměř až škoda. A zároveň musím zůstat věrný tomu, odkud pocházím. Jsem z několika generační vinařské rodiny, bohužel přerušené teda minulým režimem, ale o České republice se pořád mluví jenom jako o zástupcích velkých průmyslových, dá se skoro i říct, zemědělských podniků a potřeba je nastolit i tu vlastně kontrapozici a mluvit o nás také o tom, že jsme tady pořád jako sedláci, kteří jsou nereprezentovaní. A pokud mluvíte o tom, že tím motivem má být tedy, aby bylo slyšet živnostníky a sedláky, když to hrubě zjednodušíme, sám jste jmenoval, že ta skupina je podstatně širší. Jakým směrem? Co budou ty konkrétní návrhy, které budete chtít prosazovat pro to, abyste postavení těch, které reprezentujete, zlepšili? Důležité je právě například jednotná zemědělská politika je obrovské téma, které sice máme momentálně už hrubé obrysy 2020 až 2027, nicméně v podstatě signály jsou takové, že se všechno bude muset znovu přejednávat. Obrovským tématem je samozřejmě vystoupení Velké Británie, protože pokud bude výpadek financování, tak musí všechno vypadat maličko jinak. A po dlouhé době konečně Europarlament má docela velký vliv na společnou zemědělskou politiku, což je jeden z těchto dalších cílů, kde musíme být vyslyšet, aby se pořád nemluvilo o nás jenom jako o velkých. A pro ostatní důležitá je informovanost. V tom si myslím, že jsme zatím selhávali obecně jako Česká republika i jako zástupci do Europarlamentu, protože například asociace soukromého zemědělství či vinařská asociace, kteří mě nominovali na kandidátku, se snaží suplovat tady tuhletu funkci a svým členům i vlastně nečlenům pomáhat o tom, co se na nás v uvozovkách chystá, připravovat se a případně snažit se i zmírnit některé dopady různých kontraproduktivních regulací a často bohužel ta implementace unijního práva u nás vzniká na poslední chvilku zmatečně pod hrozbou sankcí a potom dochází k možná až příliš tvrdé implementaci. Když zdůrazňujete zemědělskou politiku, nabízí se samozřejmě otázka, která očekávám od vás bude mít poměrně jasnou odpověď, ale jak by se měla změnit způsob jako dotací nebo respektive to přerozdělování dotací na území Česka? Podporujete spíš, aby je dostávali menší, střední nebo velké firmy? Jak by se to mělo změnit? Téma není a priori jenom o velikosti. Protože u nás je pravda, že jsme nad průměrem unijním, nicméně samozřejmě z těch statistik, jak unijních, tak OSN vychází, že světové zemědělství stojí spíše na rodinných menších podnicích, ale já znám mnoho velkých zemědělských podniků, který pořád jsou zástupci rodiny. To znamená, že jde spíš o tom přístupu k té půdě. Ono se to hodně proklamuje, slyšel jsem i včera nějaké vyjádření, ale opravdu je to vážně o tom, že ten, kdo se snaží tu svoji půdu předat dál dalším generacím v různém zachovaném stavu, bylo by to fajn zároveň, kdyby se to podvedlo sladit i s Unií, protože například u nás, když chcete vyjmout z aktivní zemědělské půdy nějakou část svého pozemku a udělat tam remízek, rybník nebo něco na zadržování vody, tak jste naopak spíš nevýhodně. To znamená, že tohle to je obrovské téma a pořád se o nás mluví, škatulkuje se a generalizuje jenom o těch jako průmyslových.
Když se dostaneme k tomu, ve které frakci byste to chtěli prosazovat, kde máte třeba z těch existujících nejsilnějších v Evropském parlamentu v současnosti, ke kterým máte nejblíž názorově? Není to úplně jednoduchá otázka, protože frakce se budou dost měnit, budou vznikat samozřejmě i nové. Já osobně za sebe říkám, že než aby člověk byl pod nějakým tlakem zhora, tak možná radši zůstat nezařazením. Nicméně původní pražská deklarace ECR zní relativně stejně jako naše názory, ale tohle to je opravdu otázka až potom, protože já věřím, že po volbách se bude složení Europarlamentu velmi měnit a lidé přijdou ukázat svůj názor. Ty změny, o kterých mluvíte, zaznívají tak, že Evropskou unii jako takovou berete jako fakt, anebo je to něco, co je možné a mělo by se třeba do budoucna zpochybnit? Teď myslím členství Česka v něm, jaký je váš postoj třeba k debatám, úvahám o referendu o vystoupení Česka z Evropské unie? No, nechme prvně doběhnout Brexit, ponaučme se z něj a potom možná, pokud se nám nepovede s Evropskou unii něco udělat, je třeba otázka referenda, nicméně to je až v daleké budoucnosti a hlavně momentálně v podstatě se ani to referendum spořádat nedá, protože kvůli zákonu obecnému referendu by o takové otázce vlastně hlasovat nešlo. Nemluví o tom, že by to stálo různými odhady kolem třeba například miliardy, která si myslím dá rozhodně využít někde jinde. To znamená, momentálně si myslím, že jedna, ano, možná z posledních šancí, ale pojďme zkusit pracovat na tom, aby jsme vrátili Evropu tam, kde byla na začátku, možná trošku blíže k měkké síle, do které, jak si pamatuju, když jsme vstupovali, jsme chtěli všichni patřit a teď kolem sebe vidím, ať už zákazníků, kamarádů a podobně, že ten eurooptimismus se maličko mění na euroskepticismus, ale pořád si myslím, že se to dá opravit. Když vás zajímá problematika zemědělská, s tím nebo blízko k tomu má i problematika teď často zmiňovaná, dvojí kvality potravin. Jak jste spokojený s tím, jak se Evropská unie k téhle agendě zatím postavila, jaké případně recepty byste nabídli vy? Zaplať pánbu se to aspoň nějak řeší. Samozřejmě, bohužel to řešení je takové polovičaté. Není to jenom otázka dvojí kvality potravin, jde vlastně o geoblocking, jde otázky značení potravin, což je další směrnice. Je to komplexní téma. Co jsem zaslechl z kuloáru, tak v Europarlamentu vůbec nevěřili, že něco takového existuje. Je fajn, že to tam je. My samozřejmě náš postoj je v tomhle tom, řekněme, implikovaný a jasný delší dobu. A mě hrozně těší, že lidé to reflektují taky a začínají se zajímat více o adresné, lokální potraviny. Ale nejde jenom zároveň o dvojí kvalitu potravin, jde o prací prášky a všechno ostatní. To znamená, tohle to je obrovské téma a ochrana spotřebitele je jeden z těch silných témat, které může Evropský parlament prosadit. A je důležité pro tohle to najít většinu, ať už prostě s V4, anebo s kýmkoliv, kdo bude ochotný. Když jste mluvil o tom, že podle vás je v tuhle chvíli jedna možná z posledních šancí Evropskou unii reformovat nebo dokonce zachránit, jak byste si představil, že by ta reforma měla vypadat? Kam by se vlastně měla Evropa ubírat? Dnes je summit v Rumunsku, který má řešit její budoucnost na 5 let dopředu, tak třeba v tomhle časovém horizontu. Musíme si zároveň uvědomit a nenalhávat si, že to bude něco překotného. Musí jít o postupné věci a zároveň, jak například zmiňoval návrhy reformy Emmanuel Macron přednedávnem, tak to si myslím, že není úplně směr a zaplať pámu byl, řekněme, univerzálně odmítnut. Nějaké ty návrhy dvourychlostní, či snad trojrychlostní Evropy, možná pokud by bylo tvrdé jádro stále tlačící na větší integraci, která by nesouzněla s ostatními státy, je možná cestou. Zároveň, jak jsem zmiňoval předtím, pokud bude méně direktivní cesta, ono je to hodně o Evropské komisi. To znamená, že i dá se říct, že i osobní složení může výrazně změnit politiku, a nemusí se možná třeba ani šahat do těch některých základních smluv. Jaký je váš postoj k euru? Euro momentálně jsme zavázáni ho přijmout, ale i odpůrci, i příznivci se shodnou, že jde především o politický projekt. V dnešní době zpomalení ekonomiky a potenciálních problémech bank v Itálii, či dokonce i v Německu, si myslím, že je výhodné ještě chvilku počkat, určitě minimálně. Ještě krátce k tomu, vy jste několikrát zmiňoval Brexit. V tuhle chvíli je stanovené datum 31. října. Vzhledem k tomu, jak
ta jednání probíhají, jak se daří vlastně i na britské politické scéně odchod nějak definovat a spojit s nějakým konkrétním datem váš názor na to, kdy by se to mělo stát, jestli měla Evropská unie tlačit na to, aby to bylo dřív, nebo by ještě teď měla tlačit na to, aby to bylo dřív. Já si hlavně myslím, že je to naprosto nemožné. Úplně čerstvá informace je od Jeremyho Corbyna, že chce druhé referendum. V Británii jsme zjistili vlastně protestním hlasem v regionálních volbách, že zvítězili prounijní strany Lib Dems, Greens a momentálně, ale naopak zase ve volbách do Europarlamentu pravděpodobně vyhraje Nigel Farage z Brexit Party. To znamená, že který se hlavně chce zúčastnit dalších jednání o opuštění Evropské unie. Tady bude ještě několik změn. Je fascinující, že po téhleté době jsou všechny karty pořád na stole. A důležité je to taky pro fungování Evropské unie, protože pro nás pragmaticky by bylo skvělé, kdyby neodcházel nikdo kvůli ekonomice, kvůli našim občanům v Evropské unii, zároveň kvůli spojencům v Europarlamentu. Na druhou stranu britští europoslanci, někteří řekli, že by třeba mandát nepřijali, což ani není teoreticky možné, protože jim vznikne prvním zasedání Evropského parlamentu. To znamená, tohleto téma bude ještě velmi zajímavé sledovat při nejmenším. A postoje za soukromníky a nezávislé s podporou ODA tlumočil Josef Valihrach, promiňte, lídr kandidátky do Evropského parlamentu. Já vám moc děkuju za vaše názory a zmiňované postoje k agendě Evropského parlamentu. Díky, hezký den. Děkuji za pozvání.